Pohled na opuštěnou silnici v obci Kocbeře by měl být dnes již minulostí. Tato frekventovaná silnice bude opět průjezdná a dlouhé objízdné trasy se stanou minulostí. Celý měsíc zde probíhala intenzivní stavební činnost. Při této akci byla realizována oprava a vybudování chodníků, přechodů pro chodce a osvětlení podél silnice. Toto jsou záběry z neděle, kdy si mohli obyvatelé obce Kocbeře naposled užít klidu, který tu nebývá obvyklý. Stroje zde nabírají sílu k poslednímu finiši. Do otevření silnice totiž zbývají jen poslední dva dny. Upravená zastávka v dolní části obce se chystá na své první uživatele. Chodník v této části obce byl opraven a konečně se táhne celou obcí. Zádrhel se vyskytl na tomto místě, kdy musela být přímka chodníku stočena okolo domu, protože majitel se obával, že mu budou chodci nahlížet do oken. Je otázka, jestli budou chodci využívat delší část chodníku, nebo si zkrátí cestu po přímce. Oprava si vyžádala obrovské finanční prostředky, ale rozhodně se vyplatila. Chybějící chodník byl velký problém. Nyní je Kocbeř o něco bezpečnějším místem.